Hezký den. AZK se opět vydává na cesty a já bych byl moc rád, kdybychom se mohli potkat v sobotu 12. listopadu v obchodním centru Letňany v Praze. Tedy my tam s AZ budeme celý den od 10. až do 18. hodiny. Pokud přijdete vy, tak si s námi můžete zahrát nebo se jen podívat na velmi zajímavé věci ze zákulisí naší soutěže a nebo si nechat změřit IQ, což platí jak pro velké, tak pro malé. Takže se budu těšit v sobotu 12. listopadu od 10. do 18. v obchodním centru Letňany u Fontány.